Dnes máme 6.1. a slavíme tři krále. A takto krásně nás přivítal sníh. Je dobré dnes vykuřovat hlavně kadidlo, mirhu. Mirhu si můžeme dát i do vína, s mirhou opatrně, protože otvírá obrovské bolesti. Nicméně už ve starověku mirha a víno se používalo jako analgetikum, takže určitě doporučuji. A je dobré vykuřovat například mirhu, kadidlo, peliněk a tymián. Takže já vám přeji krásný tříkrálový svátek, přátelé. A tady náš milovaný Tys.